Takže všichni, mé jméno je Tobin TV a já vás vítám u dalšího videa. Tak jo, po 100 letech tu máme další video a dneska to bude Snapchat s fanoušky, myslím, že už je to 6. díl, 5. To je jedno. Nebudu to kazávat a jdeme rovnou na to. Tak jo, pokud byste mi chtěli zase zaslat do dalšího videa Snap, tak čekujte můj Facebook, nebo si mě přejte na Snapchatu, Snapchat tady někde vám vyjde, prostě Snapchat je to bimem, prostě si mě tam přejte. A chtěl bych vás poprosit, protože na Instagramu máme za chvilku 500 followerů, tak tady máte můj Instagram, tak tam všichni jděte a hoďte mi tam follow a jdeme na to. Tak jo, první Snap si otevřem. Co ty, Matlánku, jak ti jde fotbal? A neříkej, že dobře, když obavíme, že to není pravda. Dík, no. Dobrý. Fotbal, nevím, no. Jsi odpověděl za mě. Odpověděl se za mě. Neznám tě, asi nebudeš moc slavnej. Hej, no, jakože skoro vůbec nejsem slavnej. Z mýma 60 odběratelema, co mám, takže... Že bychom ti s holkama poslali zase nějakou krásnou fotku a dálky. Bože můj. OK. Jinak děkuju u toho minulého videa. Myslím, že tam je přes 50 lajků, ne přes 30, já nevím. To je jedno. Každopádně máte se těšit ještě teď si vydat aspoň 2-3 videa. Aby to zase nebylo tak neaktivní tenhle kanál, říkal jsem zase, ty v tomhle videu to říkám zase, že v minulém videu jsem říkal, že začnu vydávat častěji, že se tomu začnu víc věnovat. Zase vydávat všem takhle, co šlo dokola a furt se tomu nějak moc nevěnuju, tak jak bych chtěl, ale můžeme začít rovnou, tak jdeme na další. Ahoj, čus. PTV to není fotka do Asku, nebo to, co to budeš natáčet, tu teprve pošlu. OK, tak už tam je stejně, takže... Jak ti jde učení v 8. třídě? Hej, jak víš, že chodím do 8. třídy? Dobrý, nechápu, jak víš, že chodím do 8., ale to je jedno. A učení jako jo, jde to. Ještě pár snapů tu je, no. Tak jo, jdeme na další. Čus prcku, co fotbal. Bože můj, Patriku, ty vole. Zár a fotbal, asi pohoda. Dobře, co to je? Jo, hezký boty. Mám tě strašně moc ráda, proč si dlouho nenatáčel. Děkuju moc. A proč jsem dlouho nenatáčel? Nebyla chuť. Nebylo co natáčet, hlavně nejsou nápady vůbec, co bych měl natáčet. YouTube mě už nějak tak omrzel, no a tak, no. Jaký je tvůj nejoblíbenější filtr na Snapchatu? OK. Můj nejoblíbenější filtr asi nevím, mně se nám líbí tak nějak všechny, já Snapchat hlavně tak nemoc nepoužívám. Takže tak, jdeme na další. Dobře, snapík. Mám tě ráda, děkuju moc. Kdo je tvé BFF z holek a kluku? Hej, asi nikdo. Jo, dobře, děkuju moc. BFF asi nikdo, hej. OK. Ahoj, jaká je tvé nejoblíbenější písnička? Moje nejoblíbenější písnička je asi teďkon momentálně. To jo. Asi nevím. Já poslouchám tak různě. Teďkon se mi celkem zalíbila, co jsem slyšel nedávno, je Sny a noční můry, to se mi líbí. Od Million Plus, od Logika. No. Asi tak, no. Ahoj, Toby. Ahoj, chtěla bych se tě zeptat. Jestli se těšíš na Vánoce. Předem děkuji za odpověď. Lol, tak to je hustý. Na Vánoce se mega těším. Chtěl bych pro vás udělat nějakou soutěž. Takže tak. Hezký.
Jak se máš? Fajné, mám se dobře jako do toho. Děkuju moc. Mám radši Instagram, protože Instagram to je prostě pro mě víc, prostě hezčí to je a ježiš, to byla ta naše otázka. Jo, jak dlouho mám Instagram, ale tak to vůbec netuším, jak dlouho mám Instagram. Minimálně, no tak tenhle sen, asi rok, dva roky, nějak tak, no, už to bude. OK, good morning, nice. OK. Jo, dobře, ten snap, jo dobrý. Sport, hraju fotbal už asi 10 let. Počkej, ne 10 let, ne. 9 let. 9 let, no. Máš nějaké domácí zvíře? Jo, mám psa a kočku. Mám psa a kočku, no. Vlásky. Chtěl bys holku, nebo se o holky nezajímáš? Ale teďkon asi ne. Já nevím, mě to, já to teďkon nějak, jako o holky se zajímám samozřejmě to jo, ale o holku nevím, jestli bych teďkon chtěl, ale možná jo. Tak jo, jdeme na další. Ztratil jsem holku, kterou jsem miloval nejvíc na světě, asi strašně moc mi na ní záleželo. To mě celý to fakt, soucítím sebou, soucítím s tebou. A poslední step. Zpátky víkend, prosím, nejlepší lidi mi teď budou nejvíc chybět. Team Gaye, asi. Family Forever. OK, teď to byly všechny snapy. A tím pádem se nám blíží i závěr tohoto videa. Já doufám, že se tohle video líbilo. Pokud ano, tak nezapomeň hodit like, odběr a u dalšího videa čus. A ještě nezapomeň kouknout se na můj Instagram a Snapchat, jaký máš tady, anebo ti vedu ještě v popisku, tam máš i Twitter, jaký nepoužívám a Facebookovou fanpage. Tak jo, já doufám, že se vám tohle video líbilo a čus!